Máš pičo. Jo. Dneska s tím jdou nejdu, ale řekla, že jdem na snídaní zítra. To nebylo v hoku nikdy. Pičo. Ale jasně, pičo. Asi byl hluchý po většinu času. Já jsem posral ty vole flash úplně. To se mi často nestává, teď jsem fakt posral flash. Ne, s kým tu vole. Bohu, ty na piču. Já jsem, já jsem. Sám zatím? Sám pořád? Oba, oba. Já jsem s podceníkem. Já jsem možný sled půl jenom, on se otočil zrovna. Dí. Už jsou dávno plný na pentu. Jak to všechno prohledá, pímle? No, tak to vtyčí. Položím. To posrál týpek. Yes! Nice, to. Jo, jak jsem otočil, ej, už jsem, kámo, já už jsem se viděl, pičo, jak dávám dva. Řízneš jedno a skočíš a řízneš podle. Přesně, pičo, já už jsem se viděl. Já už jsem se viděl sedm a metr, ty pičo. No, já mám, až to dobře, ty. Já tu, ne, vem si to, vem si to. Ty piče, co mi to dělá? Co mi to dělá, čurák, zabídem. Já půjdu baráku. Odkud tě dal? Takže jsem to vzal tím, že jo? Jdu barák, jo? Jdu barák, nebo? Já jsem to tak trošku rašnul tím smukem. Víš co, vole. Tady běží k němu na obrva. Hej, kam čumíš, pičo? Asi budou čekat. Ne. Oni nejsou nejbystřejší. Klačky jim dějí jistý, vole. Aimově jsou na tom docela dobře, kluci, ale máš pravdu jako bystrosti? A takhle si zvyšuješ ten trust factor, přesně. Ale pičo, vole, výjimečně. Jsi kalacha? Jo. Jsi mi nějak rozhodil, jsi mi nedal frag ještě. Jsem lucky. Já na ten dal kontakt. To je Bedrick bombu, to mám před ceníkem přímo. Zabil jedno? Jo. Já ti krivotiny jde to z toho, vole. Ne pod ceníkem, vole. Co to je s tím? Je tam furt vzadu někde. Co? Dostal to hečko? Možná, no, možná trochu. Z toho hepe. Nějaký hejt na ně? Nevím, nějaká mi zapadá. Hlavně není co, dej frak pičo. Jo, jo. Jeden barák. Barák, co jeden. Pičo. Ty pičo, hany, že třeba chci, ty to táhneš. Nebudu hádat.
Na čem nekoukám, kurva? Ještě nedal frak, vole. Ne, nemám piče, ale tam já zdržím, kurva. Ty piš, na malý tečka, kámo. Počkej, no. No, to je poslední. Píč, já jsem dal konzolu, pičo, mě zabil. Jde zpátky na střed. Zpátky, no, jdi za ním. Jdi. Kurva. Trochu zvěkl mi taky lekce. Co mě zabil, protože jsem vyskl z granátku. Žádal jsem konzolu, nebo jsem ji vypnul. Jo, ale že si mě píšeš, dobře. Co jim mám zabrají, ty vole. Já už jsem lepší z kovy. Nemší hry, že mám hodně tři chud. Politický ho. Žánis. Na jakou se vidíte? Jako... jako dobré hetky. Jako víš, ale jako vystřelil jsem si, ale nevím, jestli tak něčemu bylo. Ty jsi vypadal trošku jak sčítává, kdyby jsi byl. Má ty na hovno gun. Poslední, pod ceníkem. Má 70. Může být ve štíně nebo na plentu, no. Když si myslím plent. On je... Já nevím, vole, ten jeden nás dává masně, to je ten... Nám... Co tě říct, pičo, to je jeden, mám 13. To jsi... Já jdu barák. A ten druhý je hovno. Mám kalacha, zkusím aspoň na jednoho z baráku. Máš tam gun? Nevím, kde je druhý, možná nepřijde. Ne, upíče, úzkou skutru, pod zahradou. Jo, dobře, akci. Sip. Já si jim ještě jdu. No, doufám, že mám nevím. Proč jsi dostal tu ještě jdu, tam máš. Teď mám, ale. To je Galeo? To je gun. Aha, to je Galeo, aha. Tam ti ležela M4, ale. Já to nepoznám. Já mám ten skinny tak škaredé, že to nepoznám. Master Guardian 3, pič. Čurák, pocení. Co, jako... Hraj něco, hraj způsob, nebo to bude hraj. Jako... Jsku polevil teďka. No. Aspoň revízku, vole. Kurva. Ale stejně vzadu ten druhý. Vždycky vzadu vpravo. Tak on se zaměří na mě. Piče, jak ty jsi to nedal, vole? Já nevím, jak ty jsi mu nebral 40 hiltů. Jsi mu nebral 60? Jo. Pojďme ho dát, to je fakt slabší. Nebudu lhát, vole, trošku jsem dostal tím svůj granát. Slabší. Jo, kurva. Jsi ho slabil, píče. Já jsem tak krotisk. Uzdravuju skelet. Co jsem si jeho domů lotoval, mě si jeho hodil v play. No, ale tam smoukujeme. Já jsem smoukujeme. Prochází smoukujeme je docela dobré. Jo, myslíš? No se to nezdá.
Je to tam! Veš, pojď, tak se mi to líbí. Je velký špatný tenhle zápas, protože se není to úplně nejkoncentrovanější výkon, vole. Je barák, vole. Napíšem easy, vole, o tebe. To ocení, kluci. Já to napíšu, vole. Ej, nevím, nevidím. Jeden ve špině, pro mě jeden přepní rovnou. Nikde. Na plentu, na plentu. Jo, jo. Jo. Máho, kámo, jsem to rozhod, piče. Transfaktor, vole, už ti zase prostě. Jo. Jo, máš jeden MVP, vole, ten, a ten rozhodující. No, takže můžeš, jako, ještě kurva, můžeš být nějaký ten, vole. To bylo ta, jo, že jí, kámo. Ty pičo, nebyl nic, je tam ten, jako, no. Dobrá. A, nemá ani jeden ten druhý, no? Ten má ani MVP. Takže, to na piču. Ano, byl jsi v podstatě druhý nejlepší hráč v zápasu.